nejstarší říše světa. Část 41. Minulé části jsem začal hovořit o vůbec nejúspěšnější čín, dynastii čínského podnebesí, jak se také Čína nazývá. Schodli se na tomto stanovisku všichni odborníci, jak synologové, tak historici a archeologové. Však také vládla velmi dlouho. Raději však letopočty zopakují. Dynastie Ming, o které se jedná, vládla Číně od roku 1368 do roku 1644, tedy téměř 300 let. Také jsem říkal, že to byla naprosto poslední čistě čínská dynastie. Po ní následovala dynastie Qing a to byla dynastie Manžuská. Ale k tomu se všemu ještě dostanu. V dnešní části dokončím to, co jsem minule nestihl a to i vyjmenovat zbytek přínosu této vlády pro celou čínskou společnost, posleze její úpadek a konec. Počátkem 15. století za čistě centrální vlády dynastie Ming se Číně dařilo nejen při technickém, hospodářském a kulturním rozvoji, ale i na poli vojenském a diplomatickém. V této, dynastie se, v této době se dynastie dostávala na svůj vrchol. Na několik desetiletí si vojensky, hospodářsky i politicky podmarnila na severu Manžusko a na jihu Vietnam Na nebývalé vysokou četnost a úroveň se povýšil obchod i s kdysi nepřátelským Japonskem, a to zásluhou skvěle vedené čínské diplomacie této dynastie. Nebývale se rozvinuli i politické, hospodářské a hlavně obchodní vztahy s Indií, a prakticky s celou jihovýchodní Ázií. Nebývalé vzrostly obchodní styky, což bylo umožněno výstavou speciálních dalekomorských obchodních džunek. S nimi jejich posádky dokázaly plout až do Ameriky. Tyto obchodní džunky se však staly vítanou kořistí čínských a japonských pirátů. Jejich množství, odvaha, ale i vojenské umění dosáhlo také nebývalých rozměrů. Vždyť Tito piráti mnohdy s úspěchem napadali i pobřežní velká města, a to nejen ta přístavy. Po celou dobu své vlády s piráty vedla dynastie Ming nelítostnou válku, ale zničit je nedokázala. Tak ono to asi nebylo ani možné, stejně jako si dnes ne, svět nedokáže poradit se somálskými piráty, že? Ohrožování piráty byl tutíž poměrně vážný bezpečnostní problém této dynastie. Další, dalším, velkým problémem a vážným ohrožením byly neustále útoky Mongolů na severní hranici a právě proto chtěl první císař dynastie Ming Chung Wu vojensky zničit celou mongolskou říši, což se mu bohužel nepovedlo. Jedna velká armáda sice zvítězila a Čína tím ovládla část Manžuska, ale ostatní dvě čínské a pořádně veliké armády byly Mongoli zničeny. A právě proti neustálým nájezdům byla za této dynastie postavena velká čínská zeď v podobě, jakou ji známe dnes. Byla to gigantická stavba a také dynastii stála gigantické peníze. A to ještě nebylo vše císaři této dynastie dali vykopat a také museli zaplatit přes pět tisíc kilometrů hlubokých příkopů. Dynastie se dařilo. Život se konzolidoval a zlepšil pro všechny vrsty obyvatel. Co se ale odmítlo konzolidovat, bylo počasí. V lednu roku 1556 postihlo Čínu dosud největší a nejničivější zemětřesení v celé historii lidstva. Nikde od, se od té doby tak strašlivé zemětřesení nepřihodilo. Stalo se to v provincii Shensi. Brzy ráno 23. ledna, když byla většina lidí na lůžku, udeřilo zemětřesení s magnitudem téměř 9 stupňů Richterovy škály, ale hlavně jmenovaná provincie byla sice první. Pak následovaly stejně silné otřesy i v dalších provinciích, a to Shansi, Henan, Kansu, Hepei, Shangtung, Chupei, Chunan, Tiangsu a provincie Anhui. Při tomto obrovském zeměsesení byl totálně zničen pás země v délce 800 km a šířce 40 km. Zemřelo při něm 830 tisíc lidí ale čínské zdroje uvádějí, že se nikdy nepodařilo spočítat všechny mrtvé. Na mnoha místech nezůstal naživu ani jeden člověk, aby sdělil, kolik vlastně lidí především v odlejší, odlejších vesnicích žilo. Odhaduje se, že skutečných obětí mohlo být i více než milion. V uvedených provinciích přišlo o život až 60% všech obyvatel. Toto zemětřesení se stalo za vlády císaře Tiangtia právě z dynastie Ming. Další otřesy, již o něco nižší síly, pak celou oblast provázely další půl rok téměř denně. Tehdejší kronikář, naštěstí se mu podařilo přežít, O tomto strašlivém neštěstí napsal toto, cituji. V zimě roku 1556 po Kristu byly provincie Shanxi a Šensy zasaženy katastrofálním zemětřesením. V našem okrese Chua se udála mnohá neštěstí. Hory a řeky byly přemístěny a cesty zničeny. Na některých místech se země náhle zvedla a vytvořila nové vrchy, nebo se prudce propadla v nová údolí. Jinde ze země vyrazila nová říčka, nebo země pukla a objevily se nové strže. Domy, úřady, chrámy a městské hradby se zřítily bez varování. Tak to popisoval přeživší kronikář příšerné ničící zemětřesení. A jiný člověk, byl to učenec Čin Khe, ta zemětřesení také přežil. A to byl v místech s největším počtem zničených budov a zabitých lidí. Jedním z jeho závěrů bylo toto. Na úplném začátku zemětřesení byli lidé uvnitř a neměli okamžitě vybíhat ven. Měli by se přikrčit a počkat na vhodnou příležitost. I když je hnízdo zničeno, některá vejce mohou zůstat neporušená. Tato slova naznačují, a to opět byla o, slova očitého světka, který přežil, že velmi mnoho lidí zahynulo, když se snažili utéci ze svých domů, ale mnozí z těch, kteří zůstali uvnitř nakonec přežili. Učenec Čink. Tak byl jedním z těch, kteří přechonali strach, zůstali uvnitř kamenného domu a přežil. Ohromný počet obětí však byl dán jiným přírodním ukazem, který neměl se samotným zeměsícením vůbec nic společného. V této době žili miliony lidí v uměle vyhloubených sprašových jakýchsi děskyních na svazích v oblasti sprašové plošiny. Spraš je úlomkovitá usazená hornina navátá větrem. Něká sprašová hornina se v této oblasti usazovala po miliony let díky větru, přinášejícímu prach z pouště goby. Spraš je velmi náchylná k větrné a vodní erozi. Tato sprašová hornina pokrývá skoro celé provincie Shansi, Shensi a Kansu a části mnoha dalších provincií. Velmi mnoho obyvatel po celé stovky let žilo v takzvaných obydlích Yao Tung, právě vybudovaných na sprašových svazích. Se ní způsobilo obrovské sesuvy půdy v těchto sprašových oblastech a to byl hlavní důvod strašlivého počtu obětí. A právě tato katastrofa tvrdě zasáhla celou Čínu, a ta a s dynastie Ming se potýkala s nastalými obrovskými ekonomickými a hospodářskými problémy. Zemětřesení zničilo obchod, průmysl, zemědělství, takže nastala záchodní bída. Nedalo se tomu žádným opatřením vlády zabránit. Proto se začala objevovat mnohá rolnická povstání, s nimiž se musela císařská armáda potýkat. Čína byla nesmírně oslabena a právě toho využili manžuové, kteří obsadili roku 1644 celý sever země. Utvořili si tam vlastní stát a na jeho trůn usadili dynastii Čching. Na jihu země ještě nějaký čas přežívala zroucená dynastie Ming a to až do roku 1661. Zde byli vybráni nejvyšší úředníci, kteří spravovali jižní provincie a byli z nich vybráni noví císaři zde vládnoucí. Později byli historiky označeni jako jižní Ming. Poslední císař dynastie Ming byl Jou Lang, který musel před nátlakem manžů uprchnout do barmy, ale ani tam svému osudu neunikli, neunikl. Manžuští vojáci jej našli a nedlouho po útěku jej zabili. Jen dodám, že ani v době před katastrofálním zemětřesením a v době státní prosperity se země neobešla bez kratší občanské války, ale dynastie se s ní přece jenom tehdy vypořádala. Nástup, nástup manžů však již nevydržel. A my se nyní spolu podíváme na úplně poslední dynastii vládnoucí v Číně, kterou nakonec v roce 1912 svrhla revoluce a byla nastolena republika. Ale ta již nebude součástí tohoto cyklu. Za vlády manžurské dynastie Čching se Čína nazývala podle jejich násvosloví Říše Velká Čching. Tato dynastie byla fakticky multikulturního, původně manžurského státu, ovšem původ byl úplně jiný. Na počátku čínského státu Stál počátkem 16. století džurčenský náčelník Nurhači, který zorganizoval kmeny džurčanů jižního Manžuska do armády osmi korouhují a roku 1616 stát pozmen, pojmenoval Pozdní Kin. Jeho nástupce Huang Chai Ti přejmenoval svůj národ na Mandžuji a stát na již zmiňovaný název Velká Čching. Ten pak postupně vytačoval čínskou říši Ming a roku 1644 armáda protimingského povcálce Li Tzu dobila Peking. Poté manžuská dynastie ovládla celou Čínu. Jelikož manžuové, a je zajímavé, že původně to byla tunguská etnika, která dobila území, později nazvané manžuskem, a byli to velmi výbojní lidé. Postupně za panování dynastie Čching dobili tito dynastičtí císařové další velká území a rozšířili tím i pozdější území Číny. Například za panování císaře Čching-klunga. Ten vládl v letech 1736 až 1796, tedy celých 60 let, se konalo hned 10 velkých válečných tažení, při kterých čínský stát rozšířil své území i v centrální Ázii. Manžurskí císařové, alespoň ti první, se přísně drželi manžurského způsobu života a spolu s čínským titulem císaře nosili i mongolský titul chána a podporovali tibetský buddhismus. Ovšem při zprávě říše se přiklonili k tradičním čínským konfuciánským jednotkám a zachovali čínský administrativní systém. Stejně tak se zachovali i při přísných úřednických zkouškách a přejeli čínské pojetí zahraniční politiky a mezinárodních vztahů, které podmiňovaly u podrobených států vazalské vztahy. Vláda císaře Tchien Lunga byla obdobím nejvyšší moci říše, v podstatě lze říci, že za panování tohoto císaře byla moc této dynastie na vrcholu své moci a úspěšnost. V tomto období vzrostlo čínské obyvatelstvo až na 400 milionů lidí, ale daně a jiné státní příjmy zůstaly na nízké úrovni, což později zapříčinilo velké státní finanční problémy. Za dalších císařů manžuské dynastie Čching se ohromně totiž rozrostla korupce. Stát byl okrádán velkým množstvím nepoctivých úředníků. Někteří z nich dokonce do státní kasy posílali pouze desetinu toho, co na daních od obyvatel svěřeného území vybrali a to ostatní si ponechávali pro sebe. A čím víc byl stát okrádán, tím více zvyšoval daně, což vedlo k růstu mnoha lidových povstání. <koh> Navíc se výrazně měnily poměry jinde ve světě což manžuští, manžuští císařové nechtěli vůbec brát na zřetel. Nakonec to vedlo k několika takzvaným opiovým válkám, ve kterých si západní země vynocovali vliv na Čínu. Všechny opiové války Čingové prohrály. Jejich zastaralými zbraněmi nemohly čínské armády porazit západní, převážně anglické vojáky, vybavené těmi nejmodernějšími zbraněmi. Tyto války měly za vynucení velmi nevýhodných smluv poražené Číny, a to zprávy nejdůležitějších přístavů v zemi, kde čínské úřady už neměly žádný vliv. Zároveň tím, jak západní státy, a znovu opakují, že největší zlo v Číně tehdy páchali Britové, se rozhořilo několik velkých povstání, která měla za výsledek smrt milionů lidí. Byla to tehdy obrovská jatka. Těch povstání bylo hned několik, ale já se budu věnovat tomu největšímu, které se nazývalo povstání Tchaj Pingu. Proběhlo mezi lety 1850 až 1864. Byla to rolnická vzpoura. Všechno vypuklo v provincii Kuangxi a vůdcem byl Chung Xiu Chian. Zajímavá osobnost. Byl to totiž křesťanský konvertita a na dobitém území této provincie pak založil nezávislý stát nebeskou říši Velkého míru. Později, když kromě již zmiňované provincie tento křesťan dobil úplně nebo některé jen částečně i další z provincií, celkem jich bylo pět, a jako hlavní město si zvolil Nanking. Ovládal tak území s více než 30 miliony lidí. Jeho příkladu povstání se inspirovali i další vůsové a ta povstání pak zasáhla většinu Číny a rebelové dokonce ohrožovali i samotné hlavní město dynastie Čching a to Peking. A prakticky nastala, ohromný, nastala ohromná a šílená válka, přeměněná na občanskou válku trvající mnoho let. Teprve potom, když se do ní zapojila velká a moderně organizovaná a vyzbrojená vojska Británie a Francie, byli povstalci v mnoha krvavých bitvách poraženi, jenomže smrt slavila své hory i na místech, kde boje neprobíhaly. Stačilo jen, aby některá vesnice nuceně poskytla povstalcům potraviny a cizí intervenční armády spolu s císařskými jednotkami pak takové vesnice vyvražďovaly. Odborníci spočítali, že v této prakticky občanské válce za velké podpory intervenčních armád zahynulo přes 30 milionů lidí. Obrovské škody doznala, dosta, doznala i celá infrastruktura a majetky, což z tohoto konfliktu z historického hlediska udělalo třetí nejkrvavější válečný konflikt hned po první a druhé světové válce. Tak strašlivý to byl konflikt, toto občanská válka. Než však byli postavci poraženi a většina z nich pobyta, zavedli na svých územích radikální reformy prosazující rovnost lidí. Tradiční čínská náboženství, jako bylo konfuciánství, buddhismus a taoismus, zde vystřídala specifická forma křesťanství, v jejím čele stál vůdce povstání právě ze zmínovaný Čung Xiu protože a on se považoval za mladšího bratra Ježíše Krista. Jenomže v 19. století nevýdaně zesíla imperiální a koloniální politika západních států, která si tehdy dala za úkol zcela ovládnout i Čínu, podobně tak, jako tyto státy ovládly předtím Afriku, kterou si mezi sebe imperialisticky rozdělili. To vedlo k tomu, že strašlivý krvavý konflikt při povstání Tchai Pingu nebyl jediný. Během druhé opiové války v letech 1856 až 1860 příčinou všech opiových válek byl původně zákaz čínské vlády prodávat a vyvážet opium ze země cizími státními příslušníky, což v době, kdy bylo opium v západním světě obrovským šeftem, vedlo až ke krvavým válkám. Ve zmíněvaných letech došlo k velké invazi anglických a francouzských vojsk včetně nejmodernějších válečných lodí obou států. <kly> Této situace využilo i Rusko a s ohromnou armádou napadlo východní území Číny. Čína pak musela pod tlakem Rusů jim přenechat území tehdy známé jako vnější Manžusko. Jedná se, to aby bylo jasno, o východní Sibiř, která do té doby patřila Číně. Na tomto Rusy dobitém území a trvale připojeném k Rusku se dnes například nalézají města Vladivostoka nebo Chabarovsk. Tam všude byla dříve Čína. Zároveň do této doby, tedy do poloviny 19. století, patřil Číně také ostrov Sachalin. Po opiových válkách a silou svých armád donutilo pak Rusko Čínu podepsat několik pro ní strašlivě nevýhodných smluv, po po nichž Čína ztratila veškerá svá území od řeky Amur na sever a ztratila i celý východ za řekou Usury. Jinak v tomto období válek ztratila Čína tolik obyvatel, že se jejich počet snížil ze 410 milionů na 350 milionů. Tyto války pak totálně podlomily sílu vládnoucí dynastie, která se pokoušela nastolit pořádek v zemi celou řadou reform, nazvaných Čínská restaurace jenomže tyto snahy vyústily v první čínsko-japonskou válku. Velmi imperialisticky naladěné Japonsko, tedy přesněji řešeno, řečeno jeho vedení, si uvědomilo slavost Číny, vyčerpané válkami, a chtělo si také uloupnout svůj kraj z území z Veliké Číny. První čínsko-japonská válka trvala od roku 1894 do roku 1895 a byla to válka o nadvládu nad územím korejského poloostroha, Poloostrova a přilehlých oblastí. Válka skončila porážkou Číny a ztrátou těchto území, včetně ostrova Tchajwanu. Tím přišla prakticky Čína o postavení největší azijské velmoci a tento stav pak převzalo Japonsko. Tato válka nepřímo položila základ o něco pozdější rusko-japonské války, protože Japonsko chtělo i území, která si Rusko na Číně vydobilo. Tato válka se však netýkala Číny. A tak se o ní nebudu zmiňovat. Jen připomenu, že Rusko tuto válku ostudně prohlálo, včetně naprostého zničení celé carské tichomorské flotily. <těk> po prohrané válce s Japonskem se čínské úřady opět pokusili obnovit pořádek akcí nazvanou Stodní dní reform, které byly vyhlášeny roku 1898. Ovšem zrušila je císařovna která byla fakticky od 60. let vládkyní země. A tak se na tuto dámu podívejme zblízka. Císařovna vdova Ch, si, se narodila 29. listopadu 1835 a zemřela 15. listopadu 1908 v Pekingu. Od roku 1861 až do své smrti byla fakticky vládkyní dynastie Čching, tedy i celé Číny. K moci se dostala když v roce 1861 zemřel její manžel, císař Sien Feng, a ona si tvrdými zákulisními intrikami a boji, při nich si nebrala žádných servítek, vydobila právo vládnout jako regentka za svého tehdy nedospělého syna a nástupce na trůj Cai Chuna. Ten se sice později formálně ujal vlády, ale prakticky nikdy nevládl. Jeho matka je k vládě nepustila, a navíc zemřel jako mladý v roce 1875. Za dalšího císaře pak byl vybrán Kian Si. Ovšem, tomu v té době byly pouhé čtyři roky. A cch! Si si tak opět jako regentka vládu udržela. Se, chlapec se ovšem čistě formálně stal císařem. Takže tato dáma Cchosy nikdy císařský titul nedostala, i když si císařovna říkala. Narodila se sice v jedné z nejstarších a nejvýznamnějších manžuských rodin, ale ve svých 16 letech byla vybrána na jaře roku 1852 za konkubínu císaře Sieng Tehdy jako konkubína velmi nízkého šestého řádu, to byl ten nejnižší řád, získala jméno Lan. V roce 1854 císař povídil, poř, povýšil na konkubínu pátého řádu a dostala jméno Ji. Císaři se nějak nedařilo splodit potomka. A když pak mu v roce 1856 C. Chsi porodila potomka, syna a nástupce Cai její postavení u dvora se rapidně změnilo. Stala se druhou nejdůležitější ženou hned po císařovně Tedy první a hlavní manželce císaře, která se jmenovala Čen. Na rozdíl od většiny urozených žen, konkubín císaře, která žen konkubín císaře, byla velmi vzdělaná, uměla číst i psát čínsky, což ostatní manželské konkubíny neuměly. Pak císař onemocněl a ona mu pomáhala s různými listinami a dopisy čímž získala naprostý přehled v oblasti vlády nad obrovskou zemí. A jak se dostala k vládě? No velmi zajímavým způsobem. Během druhé opiové války v roce 1860 pronikly invazní okupační armády Anglie a Francie až do Pekingu. Císař se dvorem proto upechl do svého loveckého sídla v tehdejší provincii Žeche, dnes je to provincie Čchengte. Po 11 měsících života prakticky v exilu císař nemoci podléhl, a císařem se stal podle zvyklostí tehdy čtyřletý syn Cai Chun. Bylo mu ustaveno celkem osm regentů. Matka C. Si tehdy neměla žádnou politickou moc. Dokonce i regenti nepovažovali za matku mladinkého císaře. Jenomže C. Si se velmi přátelila s císařovnou vdovou Chen, a právě s její pomocí získala cch si soudní dokumenty, které ji opravňovaly získat titul císařovny vdovy. Byly to sfalšované dokumenty. A tak někdejší konkubína 6. řádu si opět změnila jméno právě na Cch si, což v překladu znamená laskavost a štěstí. Regentům se postavení císařovi vdovy nic nelíbilo, cítili se ohroženi a proto se ostře stavili proti každému jejímu zásahu do politiky z pozice matky císaře. A císařovna vdova nelenila. Ještě v loveckém sídle císaře začala schromažďovat schopné úředníky na svou stranu, ale také vojáky a aristokraty, kteří byli regenty pro jejich ohrožení, zavržení a odstranění z veřejného i politického života. Samozřejmě mluvím na o cch ne o té první manželce Čen, o té konkubině A z tohoto loveckého sídla se jí podařilo zorganizovat převrat nazvaný Sing -you. Během tohoto povstání sice velice riskovala život, jelikož regenti měli na své straně velitele a některé vojáky císařské gardy, ale spiklencům se, podařilo, se přece jenom podařilo je odsunout, někteří z nich ovšem museli být zabiti, Jiní pak přešli na stranu vítěze, tedy císařovny. Převrat se podařil. Ona se dostala k moci a jako výraz vděku jí jmenovala některé aristokraty, kteří pomáhali do vysokých funkcí, například prince Kunga, kterého jmenovala regentem svého syna. O něch osm regentů okamžitě obvinila z neschopnosti s vyjednáváním s barbary, tedy západními politiky, kteří zapříčinili útok na Peking, a nařídila jim, regentům pod pohruškou smrti, aby odstoupili. Ti to udělali. A pak začala vládnout podle čínského způsobu takzvaně za oponou, tedy spovzdáli. Ale měla to velmi těžké. Dynastie Čching byla v rozpadu, nesmírně se rozmuhla korupce a Čína se stala cílem západních agresorů, kteří ji chtěli v podstatě zničit. A navíc byla ženou, což znamenalo, že v tehdejší Číně měla automaticky menší společenskou autoritu, nežli mají muži. A za další byla manžuského původu, což bylo s většinovým obyvatelstvem etnických chanů odmítáno jako trn v oku. Co se však nevzdala. Spojila se do spoluvlády s legitimní císařovnou vdovou Čen a v roli právolatné regentky s ní vydali dva velmi důležité edikty, kterými si cchosi upevnila moc. Ten první stanovoval dvě vdovy, tedy Čen jako hlavní manželku a cchosi jako vedlejší manželku, tedy dvě vdovy, jako jediné dvě osoby osoby oprávněné rozhodovat ve věcech státu, a druhým změnila titul císaře na Čung Čuk. -Chu. V doslovém překladu to znamenalo společná stabilita. Přitom se ale jednalo o jméno jejího nezletilého syna, nástupce císaře. CH si pak společně s druhou vdovou, Čen, ale ta se jí do vlády příliš nepletla, za prvé nebyla tak agilní a za druhé jí chybělo patřičné vzdělání a tím i rozhled. Takže CH -si, si vládla fakticky sama. A tyto dvě zavedly v Číně celou řadu reform. Například oficiální rozvoj Čínského ministerstva zahraničí obnovila funkčnost regionálních armád, placených nikoli ze státního, nejbrž z regionálního rozpočtu, ale pustila se i do modernizace železnic v zemi, stejně jako továren a průmyslu vůbec. Velký důraz kladla tato císařovna na rozvoj zbrojovek a obnovila zavedení zbrojnic a dále pak přijala několik opatření k rozvoji průmyslové i obchodní aktivity. Dále dosadila do významných funkcích ve sjednocené státní správě pouze nejschopnější úředníky, přičemž ale to je pravda, nerozlišovala zase jedná ochany nebo o manžuji. Pro snížení nevraživosti mezi těmito dvěma etniky Cchlsi reformovala i edikt zakazující sňatky mezi těmito dvěma etniky. Povolila je v podstatě. Současně s přijetím nového titulu se snažila císařovna o restauraci čchinské dynastie skrze reformaci nazvanou právě dle jejího nového titulu tedy Čchungčo. Zásadní modernizace státu dle této císařovny spočívala ve dvou hlavních krocích. Za prvé westernizace země neboli jakési pozápadnění země převážně v oblasti ekonomiky armády, kultury a vzdělání. A druhým krokem této reformy bylo a spočíval ten krok v rozvoji reform v oblasti politiky, ekonomiky, armády, kultury a vzdělání. Zkrátka ckl, si chtěla zemi vyvést z izolace ve všech oblastech. Na vlastní kůži totiž zažila nesporné výhody západního stylu života, včetně fungování armády, přičemž věděla, že bez zásadní reformy a moderní výzbroje nemá čínská armáda i přes početní převahu pražádnou šanci proti moderním armádám západního světa. I proto se snažila o zlepšení vztahu se západními zeměmi. Šla dokonce tak daleko, že zadlužila zemi, když od Británie zakoupila válečné lodě, ze kterých pak vzniklo ohromné loďstvo. Bylo to tím, že Číněné již tehdy velmi rychle okopírovali konstrukce válečných plavidel, enormně rychle vybudovali válečné loděnice a vyráběli velké množství již moderních válečných lodí. Byla to právě tato císařovna, kdo zavedl praxi, kterou Čína mohutně využívá dodnes. A to bylo vysílání množství nadaných studentů studovat do západních škol a byla to ona, kdo zavedl povinnou výuku cizích jazyků ve školách. Především se jednalo o angličtinu. Doba vlády Ckl si rychle ubíhala a nastala doba, kdy nástupce trůnu dospěl. V listopadu 1873 se osobně ujal vlády císař Chung -shu. Ovšem ukázalo se, že je naprosto neschopný vlád. Stejně za něj museli rozhodovat obě císařovny vdovy a navíc byl neustále churavý a tak 14. ledna 1875 tento císař zemřel údajně na následky nemoci. Neměl potomky a nastal problém, kdo bude oficiálně mužským císařem země z dynastie Čchyň. Cchy syn se rozhodla pro svého čtyřletého synovce Cchy která kterého musela adoptovat nejdřív. A nový císař dostal jméno Kuang Si, což v překladu znamenalo velkolepé následnictví. V dubnu roku 1881 náhle zemřela hlavní manželka císaře a vdova Čen a druhá vdova ch Si tak vládla naprosto sama. Byla to skutečně dobrá vládkyně. Podobných žen, které byly skvělými panovnicemi, lidská historie příliš nepamatuje. Proto není divu, že když dospěl císař Kuang Vždycky vládl s pomocí císařovny vdovy a lze říci, že spíše vládla ona s pomocí jeho titulu. A pak, bylo to přesně 5. března 1889, odstoupila cchy si z role vládkyně regentky a však stále zůstala hlavní představitel, představitelkou císařské rodiny, a nadále velmi oblivňovala císaře v jeho politických rozhodnutích. V roce 1894 vypukla první čínsko-japonská válka a Čína byla poražena. Císař Kuang-si chtěl pro velmi nepříznivé mírové smlouvy s vítězným Japonskem zemi reformovat tak, aby byla státní zpráva jako v Japonsku nebo v Německu. Chtěl totiž Číny učinit konstituční monarchii když jsem se zmiňoval o jeho akci s tonní reform, jenomže čky si se obávala, že by mohla přijít o svou absolutní moc a tak reformy zastavila. A pak dokonce obvinila císaře ze zrady a následně se opět vrátila do role regentky a začala znovu vládnout naprosto sama. V zemi ale bylo vidět, že se tradiční dynastická vláda přežila a pomalu končí. To ovšem tehdy ještě nikdo nevěděl. A pak vypuklo v Číně v roce 1900 boxerské povstání. Regentka se ze začátku povstání zastala a formálně vyhlásila válku západním zemím. Jelikož je toto boxerské povstání velmi známé jako takové, nicméně o něm veřejnost příliš informací a znalostí nemá, a proto se na toto povstání podívám zblízka, ovšem zase jenom ve zkratce. Boxerské povstání bylo. Ozbrojeným konfliktem probíhajícím v letech 1899 až 1901 mezi tajnou čínskou organizací zaměřenou proti cizincům okupujících Čínu, jejich členové se nazývali boxeři. Byla to v podstatě válka mezi čínskými vlastenci a osmičlenou aliancí koloniálních mocností, čele s Velkou Británií. Příčinou povstání byla snaha zamezit rostoucímu vlivu evropských států a Japonska na čínském území pro prohrané první čínsko-japonské války. Konflikt eskaloval v červnu 1900, kdy boxeři pronikli do Pekingu a zastřelili 20. června německého velvyslance von Kettelera. A téhož dne vyhlásila Čína ústy císařovny regentky Tsch válku všem západním mocnostem. Čínská císařská armáda pak oblehla společně s vojáky boxerů diplomatickou čtvrt v Pekingu, kde sídlila vyslanství a kam nesměly čínské úřady kam nesměli vůbec vstupovat a neměli tam povolen ani vstup. Dokonce v této čtvrti hlídala pořádek spojenecká vojska. Boje tam trvaly až do 17. července, kdy do přístavu Tkientin přijeli lodě s 20 tisíci vojáky expedičních sborů Evropské aliance. Bylo zřejmé, že se jim Číňané neubrání. A tak bylo toho dne podepsáno příměř. Číňané jej ale 13. srpna porušili, protože chtěli čtvrt ve svém městě vrátit do zprávy Číny, ale expediční sbor generála Geizelího, již byl se svým vojskem nedaleko tak ten dalšího dne dobil velkou část Pekingu a 28. srpna pak angličtí vojáci vpochodovali do císařského zakázaného města. Celé to povstání tak skončilo opět porážkou Číny. A jasně tato další porážka pod nebesí ukázala oprávněnost reform armády císařovny regentky Tschrsi. Proti moderním zbraním a skvělému výcviku vedené armádě neměla čínská vojska pro žádnou šanci na vítězství. De 7. září 1901. pak byla podepsána kapitulační smlouva. Je znává pod názvem Boxerský protokol a ten byl pro Čínu doslova strašlivý. Čína se musela zavázat, že do roku 1940 zaplatí okupantům <hým> válečné reparate, reparace ve výši 450 milionů taelů, což bylo zhruba 330 milionů dolarů v hodnotě té doby, tedy 1901. Jenomže úroky nakonec navýšily celou částku na více než miliardu taelů. Této dohodě také musela Čína odstoupit další svá města a přístavy západním zemím, především Anglii. Což prakticky vedlo k tomu, že byla okupovaná naprostá většina finančně využitelného území Číny, která se tím fakticky dostala do pozice nesvé právné kolonie. Podpis pod boxerskou smlouvou regentkou CHSI znamenalo pro Čínu ohromnou potupu. Ministři čínské vlády radili císařovně, aby smlouvu nepodepisovala a Čína bojovala dále. Ale když mocnosti zaručili čísařovně cchy, že bude moci vládnout i nadále, smlouvu hned podepsala. Jaký to byl rozdíl v jejich názorech, ukazuje přepis jejich slov na počátku boxerského povstání proti západním okupantům, který Ckl si podpořila a při jednání Velké rady, to je parlament, prohlásila toto a teď citují doslova, co tehdy pro nás. Teď, když mocnosti zahájili útok, hrozí našemu národu zánik. Pokud bychom teď složili zbraně a vzdali se, nemohla bych se svým předkům po smrti podívat do očí. Máme-li podlehnout zkáze, proč nebojovat do posledního dechu? A pak svou hrdost vyměnila za slib, že bude moci vládnout, byť okupované zemi a pod nadvládou cizích armád. A podepsal. Propad čínské samozprávy pak pokračoval velmi rychle, což velmi nelibě nesl především oficiální císař Kuangxi. Jenomže ten pak zemřel na otravu Anz s arzenem 16. listopadu 1908 a regentka i na trůn dosadila nového císaře Pchu Jiho, jenomže to byl poslední čin jejího života. Jen den po smrti císaře, tedy 15. listopadu, po smrti císaře Kuangxi, podlehla v roce 15. listopadu 1908, podlehla cřsi mrtvici. Její život a ona sama se posléze stala legendou, neboť i přes zbabělost při prohře boxerského povstání, Doba její vlády nesmírně posunula Čínu mezi moderní světové společnosti. A také potřeba se i na tuto vládkyní dívat. Pouze tři roky po této události <coughs> začalo v Číně dění, které naprosto změnilo desetitisícový řád této, desetitisícový let, letí řád této země. Skončilo dynastické vládnutí. Přišla takzvaná Sinchajská revoluce. Ta začala 10. října 1911 v tehdejším městě Wuchangu. Dnes je toto město součástí známého města Wuchanu. Ten Wuchan je známý s COVIDem, samozřejmě. Faktem ovšem je, že po potlačení zmiňovaného boxerského povstání a strašlivých podmínkách kapitulační smlouvy, byla od roku 1906 v čínských provinciích celá řada menších povstání proti jednak velmi slabé a protilidové vlády končící dynastie Čing, ale hlavně proti faktickému ovládání a drancování Číny západními státy, především Velké Británie. Tato povstání byla potlačena nejen nově a moderně vyzbrojenou císařskou takzvanou novou armádou, ale i za pomoci expedičních zborů okupačních stát. Všechno začalo snahou západních mocností ovládnout celou železniční síť v zemi, k čemuž jim velmi pomáhala manžuská vláda. V té době byl císařem malý chlapec, zvolený ve dvou letech, v roce 1908, už jsme mu něm hovořil pchu i. Samozřejmě, že na místo něj vládlo několik kolaborantských regentů, kteří dělali vše, co jim západní mocnosti nařídili. Tito regenti chtěli v roce 1911 znárodnit kompletně železniční síť, kterou ovšem postavili jednotlivé regiony, tedy čínské provincie, a to ze svých peněz, a také na to přispěli místní oligarchové, kteří do nich investovali do té železnice obrovské peníze. Tak na toho taky chtěli z toho něco mít. Dne 24. srpna 1911 se proto rozhodli ve městě Čchengtu stovky obchodníků, studentů, ale i dělníků uspořádat stávku proti znárodnění železnic. Stávka a protesty trvaly několik dní. Až pak dnes, 7. září, byla stávka armádou velmi krvavě potlačen. Historikové tento den označují jako masakr v Čengtu a opravdu to masakr byl. V té době jí stál v čele odporu proti manžuské nadvládě, a proti okupaci země západními státy Sun Yatsen. Svou revolucionářskou činnost však zahájil mnohem dříve. Již v roce 1905 sjednotil několik protimanžuských organizací do jediné pod názvem Čínská aliance, ale se sídlem Japonsku. Kdyby totiž působil přímo v Číně, dlouho by nepřežil. Za to však vedl odboj proto však vedl odboj zatím tím cizí zem. V císařské armádě, kam byly násilně verbováni i prostí venkované, však ale také již rostl protimanžuský odpor a mnoho vojáků podporovalo revolucionáře a dokonce se zapojilo do příprav ozbrojeného povstání. V té době již ale musel Sun Yat-sen uprchnout i z Japonska, neboť to se také podílelo spolu se západními státy na okupaci Číny, a tak Yat-sen se uchylil do USA, odkud řídil přípravu revoluce. Ta byla naplánovaná na konec října 1911, ale nevyšla. Večer 9. října, totiž toho roku 1911, totiž v důsledku neopatrnosti vybuchla v jednom ze skladů v ruském nájmu uskladněná munice. Policie při vyšetřování dostala do rukou i seznamy vzbouřenců a ve Čangu se začalo zatýkat a okamžitě popravovat. Týkal se to všech tamnějších vůdců a ti zbylí neviděli jinou možnost, než vyvolat postání předčasně. A taky to zahájilo 300 vojáků nové armády, kteří se vzbouřili, zabili své důstojníky a zmocnili se zbrojnice, kde byly uskladněny zbraně a munice pro vojsko celé provincie. Okamžitě se k ním přidávaly další a další vojenské jednotky. Všichni totiž měli plné zuby kolaborantské a kruté narvány manžuské dynastie a cizák. Ve Wuchangu se k revoluci přidala většina vojáků. Jediný boj v celém městě se odehrál při sídle generálního guvendéra Zhuei Chenga, který u sebe sousedil většinu vojáků věrných císaři. Tvrdý boj trval celou noc a pak sídlo revolucionáři dobili. Jenomže ještě předtím však guvernér se všemi vysokými úředníky utekl, přičemž nechal většinu vládě věrných vojáků padnou. Za 12 hodin po vypuknutí povstání bylo celé velké město v rukou povstal. Bylo však nutné urychleně údvořit revoluční vládu a za vůdce si lidi zvolili Li Yuan Kunga, vojenského velitele povstání, protože Sun yat Sen byl stále v té době v USA. Zpráva o tomto povstání se rychle rozšířila a jednotlivé provincie se začaly bouřit také systém domina. Během několika dní se přidalo 15 provincií z 18 k revolucionářům. A tehdy do Číny rychle přicestoval Sun Yat-sen, který byl autorem vyhlášení Číny republikou a svržení posledního manžuského císaře z dynastie Čchín. Sun Yat-sen to sám sepsal a přečet. Dne 29. prosince 1911 pak byla Čína prohlášena republikou a prvním jejím prezidentem byl zvolen Sun Yat-sen, zakladatel strany Kuomintang. V únoru 1912 císař Pchu I rezignoval. Po jeho rezignaci se ale rozšířil odpor proti Kuomintangu, Což mělo za následek rezignace i Sunyatsena, a za prezidenta byl zvolen Yuan Shikhai, který ovšem inklinoval k vojenské diktatuře. Proto Sunyatsen v dubnu roku 1913 zahájil novou revoluci, ovšem to již byl režim druhého prezidenta utužen, takže tato revoluce byla v létě tohož roku potlačena a Kuomintang zakázán. Strana ale přišla do ilegality ze které ji pod později vyvedl Čankajšek, ale to sem do tohoto cyklu již nepatří. Vznikem republiky byla Čína po několika tisících letech trvající monarchie, byť v různých podobách, změněna na moderní současný stát. Prošla si ještě mnohými strastmi a nesnázemi, aby dosáhla dnešní podoby, kdy se fakticky stala nejsilnější ekonomickou zemí na světě a v čele vystřídala USA. Jenomže to sem do tohoto cyklu také nepatří. O vývoji Čínské republiky napsal vynikající knihu politolog Oskar Kajčí s názvem Geopolitika Číny. Takže naprosto nemá smysl, abych ji opakoval, tuto knihu. Já jsem jenom říkal to, co v té knize nebylo. V dnešní části jsem ukončil seznamování s jednou z nejstarších říší světa, s Čínou, a v následující části se budu věnovat další velmi staré říši, o které toho ale víme, tedy tady u nás ve střední Evropě, snad ještě méně nežli o Číně. Budu se věnovat Indii, ale s tím začnu až opět příští týden v neděli ve stejný čas.